Je rok 2020 a všichni se potýkáme s pandemií koronaviru. Důsledkem jsou omezení, která letos neumožnila uspořádat veřejné vystoupení žáků. Díky spolupráci učitelů a rodičů žáci natočili svá připravovaná vystoupení v domácích podmínkách. Jak si poradili, posuďte v následujícím sestřihu. Hezký den, jmenuji se Kršlovek na tasouku a zahraju vám roličky. Jmenuji se Nina Kačenová a zahraji vám Chtít, aby spal. Jmenuji se Víta Kačena a dnes vám zahrají koledu Rychle bratře. Jmenuji se Klára Kátovská a zahraju vám skladbu Zimní den.
Rozálie Říhová a zahraje vám Já bych rád Betlém. A dnes vám zahraju rolničky. A zahraju vám Fakultant s maminkou. Králová a budu hrát Pásle ovce Valaši. Půjdeme spolu do Betléma, vám zahraje Zdeňka Šírlová.
Adamová. Já jsem Petra Hladílková, hraju od září a zahraju vám koledu Dej Bůh štěstí. Já jsem František Severa a dneska vám zahraju Na hradě krále hor. Pan pospíšil a budu hrát, tak si krásné nevím. Jmenuji se Adela Huxáková a zahrávám skladbu Sněhové vločky. A zaspívám vám písničku od Evy Farné Vánoce na míru.
Jmenuji se Pavla Vargová a zahraju na Nové království. Jsem Helena Moudrá a zahraju skladbu Haleluja. Jmenuji se Marie Machata a budu hrát Tichou noc.
Nebolová a dnes vám zahraji vánoční písničku od Marka Ztraceného. Snad se něco stane. Dnes vám společně se svými žáky zahrají We Wish You Merry Christmas. Haleluja, haleluja, zpěvujeme se ozývá, na
Betléma se ozývá. Halelu, halelu, z Betléma se ozývá. Nám narodil se pán. Z Betléma se ozývá. Halelu, halelu, z Betléma se ozývá. Nám narodil se pán.